Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Splashe. No a já tady budu věštět z Incoastu. Mám tady oleje, ale zapomněl jsem si připravit ještě oleje Anariva. Tady to jsou oleje Grožňanského mysteria, to jsou oleje Anariva. Přičemž tady už máme Incoast s předmíchanými oleji a různými esencemi. A já mám za to, že jsem tam dával už i tady ten jednoduchý fluidický kondenzátor. Přičemž mi chodí, že bych ho měl trošičku promíchat. Ale ještě jsem si zapomněl jednu věc. Mám tady kvintesenci Zlata horkou cestou. A už se asi můžeme pustit do věštění. Já tyhle ty věštby miluju pro tu jejich vůni, protože těch magických olejů už je skutečně jako velké množství v tom Incoastu. A je to silná magická vůně. Že bych si měl dávat i pozor na to, co si budu přát, že? Vy tentokrát zřejmě uvidíte možná ještě takhle posunu. Dobrý. Já nechci, aby se tam viděli ze zhora tu kameru. Pojďme si jenom pojmenovat toto, co tu vidíte. A není v magickém oleji, to je odraz ze stropu. A přičemž, prosím vás, já mám na stropě jako různé motivy, šmouhy. Jo, to je jedna z nich. A tady to... Tam ani netuším, co... Jo, to je tady asi květina. To je květina možná, ne? Ne, tak nevím. Počkejte, když to posunu. Co pak to je? Jo, to je asi... Tak teď jsem z toho jelen. Vůbec si neuvědomu, co by to mohlo být. Asi... Ne. A když tady jedu... Aha! Přátelé, toto, už jsem to zjistil, to je slon. Slon, který ho tady mám nad pracovním stolem. Tak už je to jasný. Takže ani to, a to je kus mikrofonu dole, takže ani to není nic, co byste měli vědět. Tak. Tak si jen trošičku... Vlejeme čistě intuitivně, nebudu tady nic s tím teď jako laborovat, vymýšlet, čistě intuitivně. To byla silná vůně, taková až jako anýzová. Tak. Chodí mi kapátko použít i na... Ještě tam přikapu. Kondenzátor. Já vím, je to procedura, ale poslední dobu mi chodilo jako dát víc času přípravě toho a nechce se mi to dělat mimo, jakože mi chodí to dělat spolu s vámi, jako kdybych tam počítal s tou vaší energií, jestli mi rozumíte, že
že ji tam u toho potřebuju, jako kdyby tam měla být z části vaše pozornost. A teď mi chodí, že s tímhle s tím olejem, co jsem tam vlil trošku z věžby na pokračování. Což je věžba, která byla ve věžeckém balíčku ve středu. Jo? Tak trošku té energie jsem tam vlil. Tak. To budu ale magnet přitažlivý. Tak jo. Co pak já to tu vidím? Jo, vy vidíte mě, tak já si dám pozor, abyste mě neviděli. No, tadyhle v tom obrazci, který se nám tady proměňuje, mi chodilo, pokud chceš být ten, kdo něco pojídá, kdo něco užírá, dej si pozor, aby někdo nepojet a neužral tebe. Takže potřebuješ být vědomý a pozorný v celém tom procesu. Tedy, i když bych měl v uvozovkách útočit na svou oběť, přičemž je zvláštní, že tady ten tvor je jako kdyby přisátý jako na bradavku ženského prsa. Jo, že to je jako, jako kdyby to měla být celý vědomý akt. Že si nemůžu dovolit pustit své vnitřní zvíře, jako své pudy, mě nemůžou ovládnout. Že jakmile mě ovládnou nějaké instinkty pudy, tak v tu chvíli pouštím ze zřeteli vnější svět a já nemůžu, protože tady hlavně něco doběhne. Teď, když jsem o tom pohovořil, tak se to úplně jako rozpustilo. Ale dominantu nebo dominantní vliv převzal tento velký útvar, který mě na začátku nepřišel vůbec důležitý. A teď jako přebírá tu vládu nad tím vším a možná proto, že jsem hovořil ve věšteckém balíčku o kolu štěstí a o tom, že něco zavalí, tak mi chodí, že tadyhle vlastně vidíme pomyslně toho pana Rohlíčka a to kolo štěstí ho tady vlastně drtí. Což mě vlastně překvapuje, protože když to tak vezmu, je to spodní část kola štěstí, jednoduše řečeno, jo, které se tady protáčí. Nemáme ho v obraze celé. Vidíme jenom jeho spodní část, jak drtí toho pana Rohlíčka. To znamená, že to, co mě překvapuje, je, jak rychle to šlo všechno do procesu. Že tam to vypadalo, že až do té doby, než se znovu uvidíme, tak se ty věci dají do procesu. A tady je vidět, že stačí 2 dny a vlastně tady dochází k procesu té mumifikace, o které jsem hovořil právě ve věšteckém balíčku ve středu. Pokud vás to zajímá, pusťte si věštecký balíček a budete v obraze. Jako hodně zajímavý mi přijde tady ten útvar, který vy vidíte na kameře zcela jinak, než já tady u sebe. No a než jsem to začal pomenout, tak je to pryč. Ale přišel mi hodně důležitý, jako kdyby to byla nějaká esence. To, co má vlastně přežít. Ale jak jste mohli vidět, teda doufám, že jste to mohli vidět, tak to bylo úplně mimo pana Rohlíčka. Jo, že to tam bylo jak taková duhová kulička. A možná proto se rozpustila, jo, že by jinak neprošla tady tím soukolím. Možná proto se rozpustila. Tak já se na to ještě ladím. Já se na to ladím víc z vašeho pohledu. Asi se dívám s vámi na monitor teď. Ne, tam mi nic nechodí. Takže já se vrátím k sobě. Cítím teď tady v tom energii takového japonského ducha, jo, který
Jako kdyby trošku jako zombie. Jako kdyby, já to říkám jako kdyby, protože nevím, jak bych to popsal. Jako kdyby byl mimo ten duch. Jako kdyby tam byl svou formou, ale ne svým duchem. Rozumíte mi? Takový jako živý mrtvý, který tu vlastně požírá všechno to, co tu zbylo. Je to takový duchovní vysavač v podstatě. On přijde a vysaje zbytky pana Rohlíčka, zbytky toho, co neprošlo tím drtivým procesem toho kola štěstí v té spodní části. Aby tam bylo čisto, aby to kolo štěstí se nezadrhlo. Mně tam chodí, jak jsem už hovořil o tom soukolí, že vlastně o soukolí jsem také hovořil, ale v jakém to bylo pořadu, přátelé? Já myslím, že to bylo v karetním vhledu. V karetním vhledu 3,2, tedy 11. dubna ve čtvrtek. Tam jsem hodně hovořil o soukolí, takže je docela dost možné, že toto kolo štěstí drtí zároveň už tou silou, protože tam došlo k nějakému posunu také. Takže mi to tady chodí víc jako syntéza, tenhle ten výklad toho, co bylo. Že se ty věci dávají do procesu. Že vlastně vám jako ze zhora tleskají. Jo? Že se vám zkrátka v těch věcech zadařilo. Tak dneska asi cirka takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.